Družina dorazila na ostrov zjizvených ke kmeni, který byl vykázaný samotným stvořitelem. Po skvělém plánu, kdy někteří odváděli pozornost a někteří se vplížili dovnitř, však zjistili, že ne všechno bude tak, jak si naplánovali. Sledujete šestý díl kampaně Dvě přání. Poprvé zpravidly dračí hlídky. Otevíráte okno, ve kterém, jak už jste si všimli, sedí Vistria, nebyla spoutaná a ve chvíli, kdy Rael oslovil, tak řekla to, co řekla. Teď na vás kouká skrz okno. Ona s náma asi nepůjde, že? Co tím myslíš, že tohle je tvoje vesnice? Pojďte dovnitř. Sem nikdo nepřijde. What? Co dělám v žížalím? Ve chvíli, kdy se v žížalíte... Zavřeme to okno za sebou. Jasně. Nemáme moc času. Já vím. Nikdo tu nemá moc času a proto jsem byla překvapena, že jsem tě objevila. Kousek od bariéry. Já, Kirheli, nevím, co mám dělat. Vyvolil si mě Sargas a cítím ho uvnitř, ve svém srdci. Stejně jako ho cítíš ty, já vidím, kdo jsi a co jsi. Vidím, co jsi prožil. A chápu, že mi teď asi nebudeš nic moc schopný rozhodnout, ale já opravdu nevím. Byla jsem vyvolená, přestože žiju v této vesnici. Abych splnila to, co splnit musím. Abych si promluvila se svým bohem. Abych obnovila bariéru. Ale na druhou stranu můj lid mě nechce pustit. A já cítím zodpovědnost vůči své rodině, protože jsem jedna z mála, možná jediná, kdo může pomoci zase jim. Je to tvé rozhodnutí. Pouze a jenom tvé. Pokud chceš opravdu vyrazit a setkat se Sargasem, mělo by ti to být umožněno. Jsi přece jenom dospělý člověk. Máš svá vlastní rozhodnutí, máš svou vlastní vůli. Tak, jak to cítíš, tak to udělej. Ty jsi vždycky věděl, co chceš. Ne. A čím déle jsem na tomhle ostrově, tím je to horší. Ale je to tak, jak to je. Musíš se rozhodnout, jinak to nejde. A neolížej se na ostatní. Je to tvoje volba, je to tvůj život. Ty s tím budeš žít. Pokud necháš všechny zemřít kvůli svému rozhodnutí, ty s tím budeš žít. Pokud se ti stane cokoliv v chrámu, ty s tím budeš žít. Nikdo jiný nemá právo ti říkat, co máš dělat. Jinak ona vypadá, že je tak k 18. Říkám to záměrně. Máš pocit, že tebe kouká, tak má tendenci uhýbat pohledem trochu. A ty se malinko červenat. Já jsem nad tím přemýšlela už dlouhou dobu. A vím, že rozhodnutí je důležité. Nakonec i vy jste museli udělat rozhodnutí. Musel si opustit svého přítele, jednoho z mnoha, které máš? Neřekl bych úplně z mnoha. Právě. Ale co když opravdu nevím? Co když mám dvě možnosti a ani jedna z nich mi nezní správně? Buď mohu zachránit lid, který můj lid utlačuje, anebo můžu zachránit svůj lid na úkor vůle mého boha. Co je důležitější? Já jsi jediný, kdo na tomto ostrově je, kdo má, nebo kdo aspoň trochu cítí uvnitř to stejné, co já. Já to tam vnímám. To spojení, které teď mezi námi je. A díky němu já vím, jaký jsi. Můžu vám do toho vstoupit? Já jsem si taky. Jsem, no, povídej. Proč spolu bojují vaše dva kmeny? Tak,
Zpátky k vám. Dobrá otázka. Ta válečnice, která vychází ven, vám opravdu velice připomíná tu stejnou dívku, kterou Kiel potkal u bariéry. Jen je řádově třeba 3, 4, 5 let starší. A vypadá, že víc trénuje s oštěpem. Už od pohledu. Zabiják duší. Zabiják bohu. Zabiják bohu, pardon. Opravdu zde hledáte Garta? Nebo to jméno, které jste říkali? Jo. Jasně. Kromě toho, že zabijíme přisluhovače Sargasa. Sargasa? Jo. Tak jsme také žoldáci, kteří honí zloděje, vrahy a tak dále. Máme za to zaplaceno. A jak jste se dostali na ostrov? Lodí. Lodí? Jo. Po těch výbuších? Předtím, aby vybuchalo. Je? Jo. Schovali jsme se do nějaké takové té svítíci, nevím, co tam bylo. Bylo to u hledu pláže. A byli tam právě tady ty... No to máš tady ten téma. Jo, ty, ta vesnice nějakých tady těch frájů. No, snažili se tam... Místra bodkové. Nějaké modro-bílé světlo, nevím, něco takového. No. Nebyl problém. Vy jste s nimi bojovali? Jo, no, pár tady potkat, no bojovali. To je... Já jsem dělal sek-sek a že? Přesně, tady. Kudru udělal sek-sek a... A je potom vyčítil zbraně a šli jsme prostě dál. Pravda, že oni nejsou schopní válečníci. Ono, když si člověk žije v ráji, tak se neučí bojovat. V čem žijou? V háji. V háji. V dokonalém prostředí. V dokonalém prostředí, kde mají všechno, co potřebujou. Je jasný, že se takový člověk nenaučí bojovat, a to my. My se tady dřeme každý den. A proč tam bydlíte vy? Mu. A k čemu by vám to bylo? Vy jste si přijeli pro nějakýho Garta. Přesně tak. Jako my to nepotřebujeme vidět. Jo, no. Tady ho ale nenajdete. No, určitě. My tady stopáš, můj sluha, nosled. Postopoval jsem. Jistě, pane. Patricio. Ano, ano, Gurte. Hostopoval sem? Sem hostopoval. No, na pláž a tam... Moment. No. Vystopoval. Sem hostopoval. Aha. No, pár očitých svědků předtím, než jsme úplně... Tak nám potvrdilo, že vyplouval lodí na tom divným... Počkej. ...moři. Směrem sem? To byl ten, to byli ti lidi, co jsme, co, já jsem klečel na krku tomu jednou. No jo, jo, ano, tak ten jeden, co zachrchlal, předtím, když jsem mohl prostě... Takže by mohl být tady, v naší vesnici? No samozřejmě. Tak se okamžitě otáčí nahoru k radbě. Okamžitě běžte zkontrolovat vyvolenou. Hned! Počkej, ale ten guard... Dva odcházej. Ten guard je gnom. Nevím, co je gnom. Jo. Asi, víš, jak vypadám já, ne? Jak jsem veliký. Tak ještě poloviční. Dobře. Zelený, škaredý a strašně dělá rachot. A smrdí. Popisuješ sebe v podstatě. hlavně, strašně cinká. Nevím proč, ale furt cinká, že jo? Ty šupiny, to jo. Budou ty šupiny a ty výrůstky jako, jsou takhle jako... Jak vidím vaše opevnění a vidím ty stráže, tady asi nikdo neprošel, ale fakt ty se, nebo viděl jsi ty stopy, to ještě tak možná kolem tady ty balisády, já se nejsem jistý. No, jestli se snaží... Ale to když jako úplně dobrý stopa není, jestli třeba tady jako... Mě nezajímá žádný váš gard! Pokud si ho chcete najít, běžte! A můžete podívat u vás? Dovnitř nepůjdete. A proč ne? Co byste tam asi dělali? No hledali toho Garda, ne? U nás Gard není. No. A teď jsi řekla, že by tady někde mohl být Gard, a teď říkáš, že to není. Tak jako... Co normální? Tak já bych se možná podíval nejdřív kolem té palisády. To byste asi měli. Ale já bych se chtěl podívat dovnitř. Já, udatný Gudrun. No to jo, ale podívej, oni jsou tady taky udatný, pane Gudrune. Jací udatní? No, to jsou silní tady válečnice, pardon, paní. Ženská válečnice? No, podívej, no já si myslím, že taková válečnice tě klidně porazí i v páce. Co, paní? Jak tady lidi tady jako vy mohli získat zabijáka? Co mě urážíš? Vypadám jako člověk? Trpaslík, paní, trpaslík. Mě je úplně ukradený, proč si nedorostl do normální vejšky? A říkám ti, že u nás Gard není a jestli ho chceš, tak budeš muset projít přes nás.
takže se otoč a odejdi. Ještě jednou mě urazíš a ten tvůj pitomý jazyk ti vyrvu z úst i z mandlema. Ale opatrně. Ne, to dobrý, ona to tak nemyslela, že? Myslela jsem vážně každý slovo. Dobře. Měla bys si vzít zástěru a jít vařit. Hej, nemáme co dělat. My už radši asi půjdem. Dobrý, pardon, že jsme rušili. Tak my už radši půjdem. Tak my bychom teda šli. To bychom neměli nechávat mluvit. Ani jedno. Co se mi z jedna stalo? Víte, můj lid patrně kdysi nějak znevážil vírus Sargase a byl vykázán za bariéru sem do pouště, kde nic neroste, kde nic není. Pokaždé, když se naši lidé, moji, teď už vlastně sama nevím, co je moje a co ne, rozhodli vracet nebo překročit hranici, aby třeba získali jídlo, tak byli vyháněni. A aby toho nebylo málo, je nás málo. Protože ta kletba, která na nás visí od Sargase, nám velice stěžuje, jak to říct, a nemůžeme mít děti. Nebo můžeme, ale ne mnoho. A já jsem patrně jediná v této vesnici, nebo jedna z mála teď už, kdo tu možnost má. To znamená, pokud já odejdu, tak tato vesnice může zaniknout. Evistrio, máš dvě přání. Můžeš zachránit všechny v tomhle okolí. Opravit bariéru a druhým přáním odstranit kletbu z tvé rodiny, z celé tvé vesnice. Můžeš pomoct úplně všem. Tady není nad čím přemýšlet. Jinak, když se podíváš na její ruku, tak si všimneš, že má náramek, na kterým jsou dva dřevěné korálky. Oba lehce prosvítají modrou, jak vůli stvořitele, nebo Sargase vlastně. A když se na to kterýkoliv z vás zaměří, tak je vidět, jako když on na sebe zakouzlil ten tichý pohyb, respekt nebo tu výhodu, tak jak lehce promlikoval. Tak když se na to hodně soustředí, tak to vypadá, jak kdyby se to promlžilo, jak je to opravdu nacucaný tou silou v tuhle chvíli. A já nevím, jaká přání se tam dají položit. Nikdo se o tom tu nevrátil. Je jenom jeden důvod, jedna možnost, jak to zjistit. Vstoupit. Můžeš si taky přát, aby vaše dva kmeny zakopaly válečnou sekeru a udobřili se. Myslíte, že je to po těch stovkách let vůbec možné? Ale jde přece o přání. A někdy se musí začít. Když se může na základě přání obnovit bariéra, proč by se nemohli zakopat staré křivdy? Vždycky, když je třeba vyjednat mír, musí někdo přijít první. Někdo, kdo na to bude mít dost kuráže. Můžeš to být ty. Já ti nechci radit, já nevím, co máš dělat, nevím. Nevím, co tě čeká v chrámu, nevím, co tě čeká tady. Je to jenom tvoje rozhodnutí. Ale ty mi radit nemusíš, Királi. To, co říkáš, já cítím a vidím, že myslíš od srdce. A jestli k tomu používáš nebo nepoužíváš vůli Sargase, to už je jedno, protože uvnitř tebe, tady. Tam už je to jedno a to též. Ty jsi prokázal, že jsi ochotný se vzdát svých naučených mravů ve chvíli, kdy jsi zjistil pravdu, nebo pravdu, zárodek pravdy. Byl jsi ochotný odhodit všechno, co tě učili ve chvíli, kdy jsi přišel na to, že to může být jinak. Takže pokud mi říkáš, že to není rada, tak já od tebe radu nepotřebuji, protože to, co jsi řekl, tak vnímáš a cítíš. Jenom nevím, jak se s tím srovná má vesnice. V tu chvíli uslyšíte kroky.
Měli bychom vzít vyslance z každé vesnice a nechat je. My to docela dost jako žvem. Já vím, ale tohle to jsou ty dva lidi, kteří odcházeli předtím. Ale nemůžu to slyšet i v tom baráku? Jakože jako co říkám, že my jsme řvali jako dost nahlas. To jako, no, že my teda jdem a takové ty věci. Ale jak... chceme se pouštět do boje, nebo asi, asi, asi můžete. Hele, tak jste slyšeli křik a víte, že přichází, takže zaznamenáte třeba o něco dřív, máte třeba tři kola. Jistě jo, teď nebo nikdy. Musíš se rozhodnout. Já přece nemůžu jen tak odejít. To je právě to, co naopak musíš. Už jsou dveří. Je tam nějaká židla nebo něco? Jasně. Seberu orma, jen to zarazím pod ty dveře. Teď nebo nikdy. Času je málo. Měli bychom to zkusit i po dobrým, aby se mezi sebou udobřili. Tohle může vyprovokovat ještě daleko větší nevraživost. Jolena! Ivistrio! Tady zkusit přesvědčit. Všechno v pořádku! Všechno v pořádku! Toho představeného z té druhé vesnice. Můžeme dělat prostředníky, aby se mezi sebou domluvili. Nemusíme ji umíst, aby se navzájem chtěli ještě povraždit. Jo, tohle jako na mě jsme diplomati. A hlavně tohle to není něco, co se vyřeší do večera. Možná jo. Ale když ji uneseme, tak oni se pobijou navzájem. I tak? Na co bude obnovování bariéry, když oni se mrzání? Ale bariéra se obnoví a oni se stejně pobijou. Jestli je tady její příbuzní tady jsou a jsou prostě bojovní, tak se budou chtít pomstit. Teď se stejně pobijou mezi sebou. Pust nás dovnitř, potřebujeme tě zkontrolovat! Já jsem tady úplně v pořádku, dělám věci, které vidět nechcete. Aha. Aby můžeme sice zachránit bariéru, ale nebude už mít kdo, aby v ní prostě v míru žil. Můžeme to ještě daleko zhoršit, tu situaci. Problém je v tom, že pokud tu bariéru dneska večer nezachráníme... Zůstaneme tady my, oheň se rozšíří, my se dostaneme ven, všichni uhoří. Všichni zemřou. OK, tak co to zkusit nejdřív po dobrým? A když to nepůjde, tak to prostě uděláme po svým. Po zlým už to pak nepůjde, budou jí hlídat. Teď máme šanci. Pak jim jít nemusíme. Má sestra má zabiják a... Bohu. Já nevím, co ta zbraň dokáže ve chvíli, kdy ona přijde do pyramidy. Můžeme... Tvá sestra je velitelka. Můžeme s ním mluvit? Můžeš nám s ní domluvit setkání? Asi bych mohla, ale nevím, jestli to pomůže. Ona moc Sargase nevyslýchá. Já si myslím, že to musíme zkusit, ale... OK, dojdeme k oknu. Zkus. Mě tam budou už venku, ale stejně. Za tím oknem. Máte v plánu prostě jít? Ne, zase kouk, jestli tam stane nějaký třeba průzorky v tom okně? Jestli tam nezpozorujeme nějaký pohyb? Hele, zatím ne, ale... vidíte, že ve chvíli, která vás vyžene, odcházíte? No, jako jo. Jsme zařvali, že my už půjdem, my už jdem. To jste slyšeli. Tak, teď. Děkujem. Jdem, ne? To. Kolem, podívat se po těch stopách, kolem ano, té jestli balustrády, tu není ten... že? Ano. Kolem tady toho vašeho opevnění. A jdem. Jim to očividně nevadilo, takže... Tak hodně štěstí. Díky. Vidíte, že bránou přibíhají ty dva, co předtím odbíhali k baráku. Něco jí šeptají. A se zamračí. Což jí řekla? A míří do vesnice. To by možná... Měl by se to cít slíkat. Možná máme problém. Jo. Máš křesadlo? Nemám křesadlo. Já mám křesadlo. Máš? No, jasně. Tak my to můžeme daleko víc zhoršit, že jo, tu situaci. Oni to neví, že oni teďka hodí molotov tam, takže to je úplně jedno. Asi bychom měli něco udělat, protože jestli odběhla do vesnice, někdo za ní přiběhl. No to jo, to není úplně dobrý, co uděláme? Já nevím, jak přilákáme pozornost. Běhne tam a začneme řvát, nebo? Můžeme tam jedno? No. Já nevím, buď po nás začnou střílet, nebo... Zkusíme to. Co? Teď na hradbě nahoře stojí furt teď tři lučišníci. A my jsme furt vedle brány, dalo by se říct. Jasně, to jste. A ta brána se zavřela nebo ještě otevřená? No jo, otevřená, oni přestali řešit, ale i v té bráně pak stojí zase ty dva, co za ní přiběhli. Budeš jim muset věřit. Dobře. Jdu do mě do té brány. Prostě okay. Jdu do mě do té brány. A ještě vole. Hej, pojď sem ještě. Ti dva
vám zastoupí cestu a ona, jak na ní zakřičíš, tak jenom zvedne ruku. Nepouštějte do nic! A pokračuje dál ke studni. Ale my jsme viděli, teďka jsme viděli toho Garta, hele, tamhle jsem ho viděl, jak tamhle utíkal, takovej malej zelený. Určitě, podívejte se tam, určitě tam musel být. Neposlouchajte. Ti dva takhle sklopí ty oštěpy. Ustupte. Tak moment, klídek pádové, já udělám ten krok zpátky, tak se jenom jako po očku mrknu, kolik těch luků střelců na nás teďka míří. No, na hrobě jsou furt ty tři. Jo. Oka. Co myslíš? Já nevím. Zkusím zastrašit a juhnou. Zastrašuj. Říkám podobné, uhněte. Síla. Šest. Ustupte. Jsem na tu sekeru? Tak s ní promáchnu kolem ní. Couvnou. Jste si jistí? Náčelnice promluvila. Tak to prostě bude. Jak se jmenuje ta sekera? Zabiják bohu, říkali. Zabil jsem už tři bohy. Nebudu mít problém s váma. Jo! Je to tak, byl jsem u toho. 12. Couvaj. Ale jako drží proti vám oštěp, ale viditelně couvaj. Dobře. Jestli teda děláš třeba kroky, jo. Ale ty lučišníci nahoře na té hradbě jakoby začínají mířit dolů. Ale nevypadá to, že taky se jim trošku klepou ručičky. Jako sleduju. Mám asi jakou bojovou připravenost, už jako... Rozumím. Adrenalin už jede? Už to jako připravím. Tohle kolumní má. No. Tak věř mi. Co vám se sekru moje na záda a normálně půjdu. Normálně půjdu skrz ně. Tak já si... Jakože frajer. Prostě jakože... jakože mám sebevědomí a že se mi nic nestane. Jako prostě neukážu žádný... Já jako nejsem takovej frajer a jdu za jeho zádama. Tak jako... Ale... Mířej ti na záda, evidentně. Ty dva, co teda tam stále, tak ustoupěj. Nechaj tě procházet. Ale furt na tebe míří tím oštěpem a ti dva mají nataženo, ale zatím do nic nedělá. A ona už teda došla ke dveřím. Uh-huh. Tu chvíli se ozve na dveře. Vystrio, pust mě dovnitř! Přijdu k těm dveřím. Jasně, Vystrio. Seberu tu židli, odsunu ji bokem a otevřu dveře. Asi tam můžete dorazit vlastně skvěně taky. Hmm. Nějak, dohromady. V závěsu vám teda jde pět lidí, kteří na vás mířejí na záda a vy tam dorážíte z druhé strany. Ona se jako jenom otočí. A pak se otočí a vidí tam, jo? Neboj se, tvá sestra je v pořádku. Ty máš sílu Sargasse. Já jsem věděl, že oni to cítí. A ne málo. Hmm. Rád bych si promluvil. Ona se podívá na nevěsty. Ta kivne. A ona vzadu. Ještě dřív, než začneme mluvit. Orgaši, neudělej teďka nic nečekaného. Všechno to vyřešíme. Ať tví muži nezaútočí. Nejdřív promluvíme, pak se můžeme prát. Dokud neřeknu, tak nezaútočí. To bych jim radil. Jo, já bych jim to taky rád poradil. Ale mám poměrně pomalé uvažování a rychle mluvím. My to máme podobné. Máme to společné. To zní jako tvoje budoucí žena. Boha, jo. Odzbrojte ty dva, ať nedělají problémy. To se ti nepodaří. To není dobrý nápad. Trpaslíci jsou hodně hákliví na svoje zbraně. Tak jim domluv, anebo se zabijem. Zabiječe bohu nikam nedám, ale slibuju, že na nikoho nezaútočím. Dokud Kyrael si s tebou nepromluví. Domluv. Tuhle samou chvíli. Můj hlas je třikrát silnější než kdykoliv dřív. Mám bonus plus 3 dohodu na charisma do bonusu. Přesvědčování, zastrašování, všechno dohromady. Rozumím. Budeš mě nebojit. Posli bebe. Koho? Inspirace.
škrtám si bod inspirace. Ne, přečekni koho. A řekni mi koho. Ne, tohle je všeho, já chci, aby se uklidnili všichni. Všeobecně. Je mi úplně jedno, všichni se chovají dementi teď. 5, 6, a to je pořád ještě 12. Aha. Takže jako oni se tam hádej a já, domluv si ho, a ty si domluv, a ty si domluv. A já jenom tak jako zvednu ruku. A dost! Přišli jsme mluvit! Přišli jsme se s váma dohodnout! Jestli se chcete prát, můžete! Ale bude spousta mrtvých! To vám můžu zaručit. Nikdo po vás nechce nic víc, než abyste nás vyslechli. A teď to vypnu. Proč tak své? A teď se to všechno uklidní, to můj pláš udělat. A tě pozoruje. Přišli jsme jen mluvit. Dobrá. Ať ten se zabijákem Bohu dá skloň zbraň. Tu zbraň dovnitř a pak vyjde ven. Dovnitř. Nikdo mu na ní sahat nebude, ale zůstane tady uvnitř, kde se bude mluvit. A on u ní nebude. To je moje poslední slovo. Myslím, že lepší nabídku nedostaneme. Nikomu ji nedávej. Drž si ji blízko. Ale přistup na to. Musíme s ním mluvit. Ona říkala, že mám na dovnitř a jít ven. Hmm. Tak jde Kirajlovi. Nebo mě. Nevnitř nikdo není, ne? Kromě... No kromě nás. Vy dva, ona. No, a tak tam jí dáš někdo do kouta prostě a... Ej, dobře, udělám to jinak. OK, ale dám jí tobě. Pokud se něco stane, víš, co se stane tobě. Do kouta. Hodím, položím ji do kouta. A sednu si na verandu brzy. Dobrý, ale obsedají, my na ní vidíme celou dobu na tu zbraň. Kdyby náhodou někdo... Tak zavoláš. Já koukám na ty ostatní. Tak se všichni uklidníme. Nadechneme se. Tak mluvte. Asi už jste pochopili, že nehledáme žádného garda. Nikdo jako garda neexistuje. Byl to výmysl. Přišli jsme tady proto, protože bariéra slábne. Jsme tady noví, ale co jsme pochopili, tak se oheň brzo dostane skrz, ale nikoho z nás nepustí ven. Pokud s tím něco neuděláme, všichni teď zahoříme. A já, až to zní divně, ještě zhořet nechci. Všimli jste si, kde se nachází naše vesnice? Jim oheň neublíží. Vám možná ne, ale co zbytek? Proč se mám starat o někoho, kdo nás před 4 stovkama let vyhnal sem? A proč to řešit před 4 stovkama let, když to můžete řešit teď a dohodnout? Dobrá otázka. Možná si ji měl položit někdo jiný. 100 let zpátky, 200 let zpátky, 250 let zpátky. Kterákoliv z těch generací, která žije tam v tom místě, mohla říct a dost. A my bychom šli, protože tady se žije špatně. Udělali to? Ne. To, co jsem chtěl říct, kolik jablek vám roste v písku? Jak se vám bude žít, až celý zbytek zhoří? Jseš opravdu ochotná nechat celý svůj lid hladovět, jenom pro svoji hrdost? Ale my už jsme se naučili, jak nehladovět. Co to je za život? Ten, který žijeme, protože musíme. Nemusíte. Dlouho. Máte možnost. Vždycky máte volbu. Obvinuješ svoje předky z toho, že nevyjednali mír. Ale sama neuděláš první krok. Tvého boha, že nás trestá za něco, co udělali možná moji předkové. Kdysi dávno, co si nikdo nepamatuje. A tvůj Bůh na to kouká. Každý rok, každou generaci, každý zpropadený den na to kouká. A nic s tím nedělá. Bůh. Ten Bůh, který tady je. Odpouští. Udělej první krok. Odpouští? Tohle ti připadá jako odpuštění? Tohle ti připadá... Co jsi udělala proto, aby ti bylo odpuštěno? Nikoho z nich jsem nezabila. Až do dneška. To není jenom o tom. Vy zkuste vyjednat mír. Tyhle věci, stalo se to všechno dávno, tohle se dá změnit. Dvě přání, už si to asi slyšela. Kletba se dá zrušit, mír se dá vyjednat, věci se dají měnit. Nebreč jenom nad svým osudem, nebreč nad tím, co se stalo před 500 lety. Udělej svůj první krok dopředu, změň to, co ti vadí. Nejsi strom, když se ti nelíbí, kde seš, posuň se. Už nemám postřih, protože jsem si ten hlas vyplek, čurák. Slyšíš ten řev? Je to dobře. Co smáš? A já ji použiju. Já jsem si říkal, že to je docela hodná chvíle. To je asi dobrá chvíle. To znamená 5 plus 3.
6, 7, 8. Minus 2 plus 2, ale to jsou takové, že pojď. 12. OK. Takže chceš, abych pustila svoji vlastní sestru. Prakticky jediného, kdo nás tady může držet při životě. A poslala jí do pyramidy za tvým bohem, který nás tady nechal. Aby řekla své dvě přání. Přestože vím, že nikdo se z té pyramidy nevrátil živý. To je to, co mi tu navrhuješ. Ty dvě přání můžou změnit život všem na tomhle ostrově. A ty je dokážeš ovlivnit? Vstoupíš tam snad s ní, aby je řekla? Víš, ti to slíbím? Víš, že já můžu. Můžeš mi slíbit, že ať se tam stane cokoliv, tak mi mou sestru přivedeš zpět živou. Obětuješ proto třeba svou víru? Svého boha? To se bojím, že ti slíbit nemůžu. Nevím, co se v chrámu děje, nevím, co se tam přijde, ale vím, co se stane nám, když něco neskusíme. Jsi ochotný, pokud neuspěješ, zavrhnout svýho boha a všechno, čemu věříš, protože tě zklamal? A pokud ne, tak se tady nemáme o čem bavit. Musím. Protože pokud mu nevěříš natolik, že pokud tě zklame, tak ho odvrhneš, tak já svou sestru nikam nepustím. Můj Bůh už mě jednou zklamal. Vzal mi mého nejlepšího přítele přímo před očima. Měl moc mu pomoct a neudělal to. A přesto tady jsem. Protože ze svých problémů neviním ostatní. On zachránil zbytek. Nedokázal zachránit, no nechtěl, nevím. Měl v tom nějakou vůli. Není na mě, abych soudil. Není na mě, abych rozuměl božím plánům. A není to ani na tobě. Buď věříš, nebo nevěříš. O tom je víra. Kdyby to nebylo jinak, tak je to vědění. Tohle je víra. Takže? Já tě nemůžu nutit, abys svoji sestru poslala na takovou nebezpečnou misi. Ale můžu ti říct jedno. Věříš své sestře? Věříš jejímu úsudku? Věříš jejím schopnostem? Věříš jejímu srdci? Protože pokud ano, tak jí nech udělat, co chce ona. Vstoupíš s ní, pokud budeš mít možnost. Vstoupím s ní a udělám všechno pro to. Aby se mi vrátila. Aby se vrátila. A pokud se nevrátí, vrátíš se ty. Se. Pokud se nevrátí, vrátím se já. Přísáháš na svého boha. Přísahám na boha i na svou čest. V tu chvíli k tobě přistoupí vzadu i Vistia, postaví se tě po tvým boku a řekne, já půjdu, sestra. Ona teda sklopí oštěp, sedne si na postel, hodí ho na zem. Běžte. Máte na to 10 vteřin, pak si to rozmyslím. Čapnu se keru. Neříkej nic. Já to neslyším, já to neslyším. Jo. Vezmu se keru, Morgašovu. Je vy jste, jo. Vyrazíme? Ano. A jdeme. Bylo dobře, že jsem tě vzal sebou. Chází ven. Ty si nejsem úplně jistý. Jak to šlo? Domluvili jsme se. S Ivistriou vycházíme do chrámu. Zachráníme všechny kolem a snad najdu svoje odpovědi. Konečně nemusím hrát nějakého kreténa. Jo, já jsem z toho taky nebyl celý. To by to docela sedělo. To dovol. A, dělat ti nějakého pomůže. Myslím, že bychom měli jít. Rychle. To si říkáme jako cestu. To si říkám cestu za mnou. Tady ty kluci jsou trošku nervózní. Já ještě jak pokážem kolik nestaršího. Tady bych to možná dělal. Já to dělám. Co? Tak jo, konec.